Vítám vás a nejsrdečně zdravím u dalšího tutoriálu do Eurotrack Simulator 2 a mám tady projekt Česko verzi 2.22 od ITZ Honzuli. Dlouho očekávaná modifikace, která toho opět spoustu obsahuje, jednak je tu Praha, Brno, Benešov, města Svitavy, Polička, Vysoké Mýto, Hlice, Moravská Třebová, Tábor, Mladá Boleslav, Hradec Králové, Pardubice, Náchod, Velký Osek, vidíte, že to je opravdu kvanta měst, Báčandau v Německu, Harachov, Turnov, Jíčín, Mikulov, pak Trukpark v Ostrovačicích, Litovel, Uničov, Jablonec na Nisou, Orlík nad Vltavou, to není ještě všechno, Čimelice, Choce, Rady. Opravdu je tady hodně toho a my se na tuhletu modifikaci jdeme teďka podívat, jak se dělá a hnedka od začátku, jak se instaluje a tak dále. Tak mám tady vytvořený nový profil s obrázkem, logem, názvem společnosti, logem společnosti. Tak dáme si tady, si otevřeme správce modifikací, kam si příslušné tyto tři soubory stáhneme do složky Windows dokumenty Eurotrack Simulator 2 lomítko mod, jo? Do ty složky mod, jako vždy. No a jdeme nyní instalovat, bude to asset, asset 2 a dev a map, takhle jednoduše. Je to opravdu velmi jednoduchý, já si sem přidám ještě autobusy, dám si nějaké ty návěsy, náklady a podobně, jak jsem zvyklý, jak už prostě, nebo jak jste zvyklí, vy si tam můžete dát své mody a jdeme hned na to. Tak dám si definice, pak bázy, motorky od Jazzy Catta, Traffic Maniaka, sportáky vždycky báze a na vrchu bude definice, tak to prostě musí být a ne jinak. Tak dáme si i klasická auta od Traffic Maniaka. Vidíte, jsou to prostě mody, které přináší a vylepšují dopravu. Dám si tady nějaké ty taxíky ještě třeba. No a můžu i nějaká ty auta různě po internetu, která najdete. Tak tady si dáme nějakou tu prostě nějaké to počasí, jo, počasíčko, to musí být, já používám teďka od Uniho 944, to mám nejradši, 2, máme jedna vetr a ještě pardon, no fog. Takhle nahoru a ještě si sem dáme jako nějaké vychytávku na stromy. Od jiného 944, takhle pod to a modifikaci na trávu. Tady grass. Najdete obě tyto modifikace, najdete ve Steam Workshopu. A jakou tu fyziku? Od Frankie 46. A to si dáme až sem dolů. A nějaké ty zvuky. Nějaký ten sound, ať nám to dobře zní, já to mám samozřejmě stumené, abyste mě dobře slyšeli, tak. Takhle by to mohlo být. Ještě si tam dodáme nějaké ty auta. Nějaké ty další doplňkové mody, samozřejmě vy tam můžete dát návěsy, náklady, všechno, na co jste zvyklí, co máte rádi. Ale ta modifikace
funguje se spoustu dalšíma úplně bezvadně. Samozřejmostí je, že to prostě domácí, jo, česká modifikace, tak o to víc ji mají hráči rádi a jak už jsem říkal v úvodu, je velice populární a mě to hrozně těší, protože autor ITZ Honzula na ní odvedl opravdu spoustu hodin práce a zaslouží si ten úspěch, je to zcela zasloužený. Tak. Need for Speedu auta a tak dále, BMWčka, jo. No, může dojít tomu, že tyhle ty mody časem na nové verzi na 47 nebudou fungovat úplně dobře, ale tak není problém je vyhodit a nebo nahradit nějakým jiným novějším typem. Podobného módu. No a teď si dáme si ještě navigaci tady. Já navigaci, dám navigaci samozřejmě taky, ale dáme si železniční náklady, moje oblíbené. No a pak si dáme onu navigaci, což je advisor. Tak, dám si tam ještě ikony. Všem modifikaci, kterou mám velice rád, protože nové ikony, oni fungují jak tady v Eurotrucku, tak i v American Trucku. Prostě opravdu to je prostě modifikace, která vám to hodně vylepší. Modifikaci na animovaný volant, to samozřejmě pouze pro Scanie, ale takhle by to mohlo být. Prostě nějaké ty auta, náklady, autobusy, jo. Asset 2, Dev a Map, to je nejdůležitější. A dále tady máme od Unityho na počasí, trávu a stromy. Dáme potvrdit. Tahle modifikace není standalone, takže nemusíte měnit herní modul. Chviličku strpení, než se nám to načte. Tak Steam Cloud si vypnu, vidíte. Jo, mapový modul zůstává beze změn, pěkně český, česká modifikace. To prostě to chcete, jo, to. On autor této modifikace pracuje i na Euro.netu, takže mě to docela osobně překvapilo, že ta modifikace se objevila takhle velmi brzo. Je vidět, že na ní usilovně poctivě pracuje. Všechna čest, jako to smekám. Je to mladý kluk a opravdu vytváří tady pro nás něco velice hodnotného, navíc ještě zdarma. To jako, pokud někdo máte jak a chcete, tak určitě se s ním spojíte na stránkách CS Software Forum a třeba ho i podpořte. Nebo mu můžete aspoň poděkovat, tak jako já děkuju velice za všechny. Díky moc, moc si tyhle ty práce vážím a je to obdivuhodný. To, co pro nás děláš. Tak už se nám to načítá. Všechno je bez nějakých střihů a podobných feature, jo? Takže jedeme v reálném čase. Samozřejmě vám se to načte úměrně dle vašeho stroje, hardwareu a tak dále. A za malý moment už by to mělo být. Tak. Jsme tady. A teď se podívejte, jak je ta republika tady zaplněná, to Česko. Samozřejmě začínáme, potvrdíme si prostě začátek v Praze, kde jinde. Jinak jedu to na plné verzi 1.47, která vyšla včera a jdeme na to. Výčetech měst je opravdu obdivuhodný, je to opravdu napěchovaný,
za mě velmi povedený a mít možnost jet svým rodným městem, opravdu to zahřeje u srdíčka. Tak a tady vidíme předělanou Prahu, jo, vidíte, že to je úplně něco jiného, úžasná věc, prostě tohle to je prostě nádhera, jo. Hned je vidět, jak se to liší. Od té vanila verze. Tak, hnedka se nám to načte. Tohle modifikace je jedna z mých nejoblíbenějších a hodně hráčů jí má opravdu velice rádo. A no a my můžeme takhle vjet. Jo. Zde mi řezané květiny v Praze, jo. To je opravdu luxusní jízda tohle. Tohle se jako tohle se člověk nikdy nenabaží, tohle. Něco neuvěřitelného. Opravdu všechno udělané s citem pro detail. A vypadá to zkrátka úplně náramně jako to. Jak říkám, je to prostě radost jet, prostě doma je doma a tohle prostě. A nejen u nás je tato modifikace populární, i třeba na Slovensku a v dalších zemích prostě. Je to prostě velice pěkný kousek, tak my tady vyjedeme na tu rampu. Tak odpojíme si, budeme mít už založeno firmu, jo, všechno prostě tak, jako jsme zvyklí, no krása to. Jsme na volné noze, samozřejmě dostaneme onu známou plechovou garáž, základní naši firmu, která bude tvořit páteř toho našeho trackerského impéria a si takhle odkliknu a podíváme se ještě na mapu. No, vidíte, to Česko je opravdu předspané, opravdu, je to nádhera, prostě to prostě to chcete, vidíte krásné předělané Brno, Praha, jo, nebudu znova jmenovat ty města, ale je to úžasný tady v Německu, ještě Bánčandau, Jablonec, Mladá Boleslav, Turnov, Hradec Králové, jo. Holice, Vysoké Mýto, Svitavy, Litové, Moravská Třebová, jo, to je úžasný, Polička, Chodce, Rady a tak dále, jo. Tábor, Orlík, Čimelice, Benešov, nerad bych tady na někoho zapomněl, určitě není moje žádná výzva, ani challenge to tady prostě třikrát zmiňovat, ale je to opravdu, je to skvělý, je to úžasný. Moc se mi to líbí a všechna čest a díky moc za to, za všechny hráče, co pro nás děláš, Honzo, tohle je teda skvělý to. Nám se to prostě líbí a tohle je úžasný, takže ode mě to je všechno. Tak pokud máte nějaký dotazy, pište dolů do komentářů, rád vám na ně odpovím, děkuji za lajky, děkuji za odběry, ještě jednou děkuji ITZ Honzulovi, opravdu skvělý, úžasný, prostě tohle je prostě opravdu mistrovský dílo České republiky, projekt Česko verze 2.22, skvělá práce, děkujeme moc,
Moc si to vážíme. Za mě ještě jednou díky, Honzulo, tohle se ti opravdu povedlo. A vám ostatním doporučuji, stahujte, neváhejte, instalujte, jezděte a užívejte si projekt Česko verzi 22.22 pro verzi hry už 1.47. Mějte se krásně, mějte se fajnově za mě. Ještě jednou dík Honzulovi za jeho modifikaci, dík všem ostatním, který jste ten tutoriál dokoukali až sem. Děkuju, mějte se krásně a případné komentáře pište pod video, kde máte i nejdůležitější linky, samozřejmě link ke stažení této originální linky, stažení této modifikace a další důležité mody. Mějte se krásně, naschle, čau, zase příště tady u mě.